tady. Cíl naší cesty. Jsme na trajektu na moře. Jedeme. Za chvilku budeme za hodinu budeme v Cugáfnu. Děti jsme dali do dětského koutku, samozřejmě si je hlídáme. A dojeli jsme k tomu moři. Zatím teda nic moc čistého není. Pak nás čeká ubytovat se v kempu, což ještě tak 5 kilometrů. A náš šestý den dovči končí. A od zítra máme jediný úkol, dostat se do Neratovic na kole. Tak snad to zná. Tam někam půjde. Stříc dalším kilometrům.